Rád bych se s vámi podělil o úžasnou zprávu, kdy radnice Prahy 13 se stala absolutním vítězem Národní ceny kvality České republiky za společenskou odpovědnost. To, že jsme Národní cenu kvality získali, za to patří obrovský dík všem zaměstnancům úřadu, všem organizacím, které městská část zřizuje, protože je to zejména jejich zásluha, jejich cena. Já bych jim za to chtěl moc poděkovat, protože těch 17 let, co jsem starostou, tak se všichni snažíme, abychom byli v rámci služby pro občana co možná nejlepší. Toto je potvrzení toho, že se nám to opravdu podařilo a získali jsme Národní cenu kvality České republiky za společenskou odpovědnost. Společenská odpovědnost znamená to, že občan, který přijde na radnici, tak je skutečně zákazníkem, je klientem. Úřad není pouze o formulářích, o takzvaném úředním šimlu, ale snažíme se tady vytvořit přátelské prostředí a chceme, aby občan rovná se klient odcházel z radnice spokojený. O to víc mě těší, že jsme získali absolutní cenu, čili absolutní vítězství, dokonce i nad komerčním sektorem. Často se totiž hovoří o tom, že soukromý sektor, komerční sektor funguje vždy lépe než státní instituce. Tady se ukázalo, že to není pravda, protože jsme dokázali porazit privátní firmy a stát se absolutním vítězem, a o to víc bych chtěl všem, kteří se na tom podívali, poděkovat. Na závěr mi dovolte, abych poděkoval všem, kteří se podíleli na zisku této ceny, a hlavně abych poděkoval občanům a obyvatelům Prahy 13, a chtěl bych je ujistit, že tým lidí kolem mě i já budeme dělat všechno pro to, aby se vám v Praze 13 žilo co možná nejlépe.